Vítáme vás ze základní školy a mateřské školy Hosín, která se nachází blízko Českých Budějovic. Jsme rozděleni na dvě části, základní a mateřskou. V základní je pouze 25 žáků. Jsme takzvaně jednotřídní. Máme tu 5 ročníků a jednu třídu. Občas se rozdělujeme a i na druhou. Jestli chcete, pojďte se s námi podívat dovnitř. Tady pracuje náš pan ředitel, ale toho nebudeme rušit. Raději se půjdeme podívat do malé třídy. Dobrý den. Tak děti, my jsme na straně 71 ve Slabikáři a přečteme si pohádku o Buďce. Alada začne a bude číst krásně, pomalu, výrazně. A kde je tečka, tam nám krásně klesne hlasem. V poli stála Buďka, už tam bydlí žabka a myška. Přeopsal zajíček a ptá se, Boudo Buďko, kdo tu bydlí? Z Buďky se ozvalo, já myška hrabalka, já žába kvákalka, a kdo jsi ty? Zajíček ušáček, mohu bydlet s vámi? Další, kdo nám přečte pohádku, bude Miky. V poli stála Buďka, už tam bydlí žabka a myška. Přihopsal zajíček a ptá se, Boudo Buďko, kdo tu bydlí? Z Buďky se ozvalo, já myška hrabalka, já žabka kvákalka. A kdo jsi ty? Zajíček ušáček, mohu bydlet s vámi? U nás nepatře, máme i školku, ale na to se podíváme příště. Tak co, líbila se vám naše malá třída? A co teprve ta větší? Dobrý den. Dobrý den. Úterý 12.2. byl den, na který jsme se všichni těšili. Čekal nás plánovaný výlet do Prahy. Náš pan učitel jel obhajovat zlatého Amose. Ráno v 6 hodin jsme nasedali do vlaku a vyrazili. Po příjezdu na vlakové nádraží jsme se přesunuli metrem k senátu, kde jsme se rozloučili s panem učitelem Eliškou, Jouzou, Klárkou, Olinkou a Gátkou. Popřáli jsme jim hodně štěstí a vydali se pěšky do technického muzea. Procházka se nám trochu protáhla, jelikož nás okleme GPS vedla nás opačným směrem, ale nám to vůbec nevadilo, protože asi nějaký ten krok navíc neporazí. Kolem 11. hodiny jsme byli na místě. Uvítal nás velmi milý pán, který se stal naším průvodcem a ukázal nám i televizní studio, kde jsme si mohli zkusit moderování. Líbila se nám ale i astronomická část se stěnou, která dávala malé výbory a asi všichni zaujala domácnost a doprava. Nafotili jsme mnoho fotek, koupili si drobnosti a dárečky na památku a měli jsme před sebou další cíl. Karlův most, Orloj, Václavské náměstí a McDonald's. Začala se projevovat únava, bolely nožky, ale všechna ta podívaná za to stála. Barevní holubci nebo obří medvěd, se kterým byla i legrace, hurá na obzoru v McDonald's. To bylo dobrot. Po vydatném občerstvení už nás čekal jen přesun na vlak a odjezd domů. Jako mávnutí kouzelného proutku zmizela únava a vyčerpání a po celou cestu panovala dobrá a veselá nálada. Půlhodinové zpoždění kvůli padlému stromu přes trať bylo poslední dobrodružství našeho výletu. Paní učitelka ještě zavtipkovala, že po těch nachozených 10 kilometrách jsme mohli dojít pěšky, ale žádného příznivce nenašla. Byl to krásný den a dlouho na něj budeme vzpomínat. Velké poděkování patří i panu Váňovi, paní Váňové a paní Výletové. Za doprovod, pomoc při přesunech po Praze, co jsme velmi ocenili. Máme tu na Hosíně skvělé rodiče a za to děkujeme a moc si vaší pomoci vážíme.
Když jsme dorazili do senátu, bylo 9 hodin. Postupně do senátu přicházely další paní učitelky a páni učitelé. Byla tam také prohlídka, která trvala 3/4 hodiny. Jako první jsme se všichni představili a vylosovali jsme si čísla na prohlídku senátu. Následovala obhajoba našeho pana učitele před komisí. Poté jsme odešli na prohlídku senátu, na které jsme se dozvěděli o rodu Valdštejnů. A bohužel jsme nevyhráli. Další výlet nás čeká v pátek, 1. března. Pojedeme do FAMU. FAMU je Filmová akademie Miroslava Ondříčka a naše škola byla pozvána na celodenní exkurzi. Z Filmové akademie připravíme také reportáž. Pozvání jsme přijali od rektora Filmové akademie pana profesora Gabriela Švejdy. FAMU je soukromá filmová akademie, která vznikla v roce 2004 v Písku. Vysoká škola nabízí bakalářské a dále navazující magisterské studium v oboru multimediální produkce. Absolventi se můžou uplatnit ve filmových, televizních a rozhlasových studiích, dále v reklamních agenturách a podobně. To by bylo dnes od nás vše. Děkujeme za sledování našeho programu a uvidíme se příště. Naschledanou!